vaši věci. Zavolej na státní loterii. Chci člověka, který předloží tenhle los, ať je to kdekoliv. Informuj všechny policejní i četnické stanice. Myslíte, že vraždí kvůli tak skromnému balíku? Zjistíme. Děkuju, budu rád. Po pár letech zjistíš, že se vraždí i kvůli cigaretám. To bude správná stopa. Do práce. Svolejte všechny, musíme jim o tom říct. Nezdá se vám to poněkud ukvapené? Co? Nějak nám s tím nerýmují střely dum-dum. Ani to, že svědky našli rychleji než policie ve městě, které třeba ani nezná. Třeba ho zná, kdo ví? Kupovala los a pak ho neměla. Ani peníze. To štimuje, ne? A když pak večeřila s přítelem, zjistila z novin nebo z televize výsledky tahu loterie. A dál? Pamatovala si čísla. Holky si čísla pamatujou. Ale to přece víš, to znáš, ze zkušeností. No a co dál? Začala jásat, že vyhrála, a los mu neukázala. A v něm to začalo hlodat. Sledoval ji do vlaku, uškrtil ji a sebral los. Nevěděl, jestli jde o tisíce nebo o miliony, nechtěla mu to říct. Uvědom Národní loterii. Musíme mít toho, kdo los předloží, ať je to kdekoliv v celé zemi. A dej taky zprávu všem komisařstvím a četnictvu. 250 tisíc za mrtvolu, proto se přece nezabijí. Děkuju, čekáme. Až budeš v branži 30 let, poznáš, že se zabijí i pro cigarety. Tohle není k zahození. Honem, zavolejte všecky. O té stopě si musíme promluvit. Nemyslíte, že je toho na tu stopu moc? Ne? 45 s pilovanými střelami a vrah, který nachází oběti dřív než policie, ve městě, které vůbec nezná. Nebo je zná moc dobře. Koupila tam los, nenašel se u ní ani los, ani peníze. Ha, to báječně klape, ne? Holka večeří s frajerem a tam vidí v televizi nebo čte v novinách výhry loterie. No a? Vzpomene si na číslo, ty holky mají cvičenou paměť, ale to dobře víš, to je abeceda řemesla. Pojdeš a co dál? Udělá si legraci, že její los vyhrál, ale frajerovi ho neukáže. To tomu nasadí brouka do hlavy, nasedne do jejího vlaku, uškrtí ji a vezme jí los. A neví, jestli jde o 700 tisíc nebo o 7 milionů, protože mu nic neřekla.